Co tady hledáte? Tak odpovězte! Nemáme komu! Vás neznám. To teda litujeme, ale snad se to dá ještě zachránit. Kdo vás sem poslal? Nás nikdo nikam neposílal. Dostali jsme se do hádky s jednou partou a tady na tom dvoře jsme se jim schovali. Do partou říkáš, jo? Vy přece vůbec nejste ze Stínadel, proto po vás šli. Máte na vybranou. Buď uděláte, co vám řekneme, anebo zavoláme ty vonty zpátky. Tomu říká, že máme na vybranou. To máš teda o vybírání nějaký divný představy. Co od nás vlastně chceš? Jedinou věc. Dovedeme vás na jedno místo, vy se dostanete dovnitř a přinesete nám všechno, co tam najdete. Jenom aby to nebylo piano. Nebo pračka. Žádný blbosti. Stačí slovo? Stejně tomu nerozumím. Proč si pro tu věc nejdete sami, když má pro vonty takový význam? To byste to tu museli znát. Stínadla byly dřív asi jediná čtvrť v celém městě, kde kluci drželi opravdu při sobě. Ale asi tak před 2 lety se stala taková jedna věc. No zkrátka celá vonská organizace se úplně rozpadla. Stínadla to je teď několik skupin a každá bojuje proti všem. Nakonec vznikly 2 opravdu silné skupiny. No a mezi těma se asi rozhodne, kdo bude držet Stínadla v ruce. Losná mažňák. No právě, losná mažňák. A kvůli těm 2 tam pro ty věci posíláme vás. My už jsme to jednou zkusili, ale tady Ryšku mažňákovci zajali. Museli jsme mít, že se do zahrady nepokusíme proniknout. No ale na vás se to přece nevztahuje, ne? Tak tamhle to je, za tou zdí. My jsme se tam dostávali jinudy, ale tam teď mají pořád mažňákovci hlídky. No jo, ale to jste nám měli vzít štafle. Bohužel, budete to muset dokázat i bez štaflí. Ty vonty klidně zavolej. Přece nemáme křídla. Ještě jedna možnost. Připravte si švihadla. Počkej. Tak vy se tam opravdu dostanete. A to by to připadá divný. Volej, určitě ho budete potřebovat. Ty klíče byly totiž v hrozném stavu, když jsme je našli. Frede, počkej s tím ještě. A jak vám máme věřit? Co když za zdí zavoláte mažňákovce a dáte jim naše klíče? Co to by vás mažňák ještě rád pustil? Vyprovodil by až před dům. No to je přece jednoduchý. Tak si ty klíče přivažte na hodně dlouhý provázek a pevně je držte v ruce. Já vím něco lepšího. Můžete jít. Počkej, ty zůstaneš tady. Jak to? Není třeba, aby vás tam chodilo všech 5. Toho nám tady necháte jako zástavu. Víš co? Tak my jdem zase klidně dolů a můžete si na nás pozvat vontu, kolik chcete. Ale proč, Mirku? To je přece nesmysl. Tak tu s nima tu chvíli počkám, no. Aspoň se nebudu muset cápat přes tu zeď. No jasně, stejně by si spal. Aha. Vyhadla.
Nebudem tam dlouho. Zkus to nožem. Ještě tři. Tu někdo uvidí. Počkat. Oni mají lidi všelijaký vtipy.
Vildo, všechno je ztraceno. Davida pořád ještě nenašli a není prý už možné, aby byl ještě naživu. Všechno svádějí na nás, na Vonty, na Ježka v kleci. Na Ježka v kleci se ptej kostelníka od Jakuba. Víc o něm neví nikdo v celých Stínadlech. Nikdo. Podzemní chodba ústí do přístavní ulice 27, ale už jsem se tam nestačil podívat. Ne, nechoďte za mnou, jsme všichni hlídáni. Naschledanou, někdy, v rána. Rád bych o tom přemýšlel, ale až doma. To je fakt. Třeba nám o tom něco řeknou rezatý klíče. Budem. Tak co, našli jste tam něco? Kde je červenáček? Ukaž, co jste tam našli. Dočkej času, jako u saklasu. Napřed nám ukaž červenáčka a pak můžeme jednat. Není tady, no. Ale naše vina to není. Přehnali se tady kolem Mažňákovci a toho vašeho kamaráda vzali sebou. Tak ty jsi nás chtěl podvízt. Chceš vědět, co jsme našli za zdí a ani jsi nám neřekl o červenáčkovi. Teď vám říkám, že to nebyla naše vina. Bylo jich aspoň 20. No dobře, teďka se o tom nebudeme bavit. Víš aspoň, kam ho odvedli? Mají tady blízko takovou klubovnu. Já se jmenuji Mažňák, jestli to náhodou nevíš. Jak říkají tobě? Červenáček. Ty jsi se s ní nadel? Co jsi tady chtěl? Proč jsi sem šel? Jen tak. Jsi tady sám? Jo. A co ta parta, s kterou jsme tě viděli? S ním se taky neznáš? Teď ti to říkám, potkali jsme se a ptali se mě na ty samé věci, co teď ty. A tohle ti mám věřit, jo? Tak buď budeš mluvit, nebo... Ven. Počkejte venku. Víš dobře,
že Rusti na Rose nechodí jen tak. Já vím, proč se všichni Vostínadla najednou tak zajímají. Jenomže Ježek v kleci je můj. Jenom já mám na něj právo, nikdo jiný ho nedostane, pamatuj si to. Nikdo. Tak mluv. No tak, kdo tě jsem poslal? S kým jsi přišel? No tak. A řekni to a nic se ti nestane. Ještě na tom vyděláš. Fakt nic nevím. A koukej mě pustit. Si to ještě rozmyslíš. Vynesete ho. A chvíli ho tam nechte. To prý dělá na paměť moc dobře. Až mi budeš něco říct, tak zavolej. Thank you.